ještě dobré ráno, že mi bylo poledne. Tak, já tady vítám Lukáše Krčela, který se s námi podělí o svůj pohádkový příběh. To nevím ještě právě. Tak uvidíme, uvidíme. Každopádně jeho přednáška se jmenuje No Limits, takže se budeme podívat, jaké limity jsou nebo nejsou a jak se jim naložit. Tak dobré dopoledne, ještě jednou, moje jméno je Lukáš Krčil a když jsem 27. září přemýšlel, jestli se vydám sem na Hradecký barcamp, tak jsem se rozhodl, že do toho půjdu a vedle mě k tomu dva důvody. Jednak mi přijde zajímavý, kolik různých témat se dá za jednu sobotu obsáhnout. A druhá, jak jsem se v Hradci narodil, ale vlastně jsem tady nikdy nebyl. No a když jsem se proto rozhodl, tak mým největším limitem vlastně bylo to, že tady žádný kamarády nemám a že nevím, jak jsem tu přednášku dostat. Tak jsem poprosil svoje pražské přátele a tímto jim děkuju, že mě sem dostali, když pravděpodobně tady nikdo z nich není. A 23 roku potom, co jsem se v Hradci narodil, tak jsem spolu založil Digital Brain. A to je dneska brandbuildingová agentura, zabýváme se stavěním značek. A když jsme se zpětně po 4 letech na trhu ohlíželi, co pro nás bylo úplně nejzásadnější, aby jsme se vůbec udrželi a nějak prosadili, tak to bylo posouvání limitů a práce s nimi uvnitř našeho týmu. A možná, když se bavíme o limitech, tak si myslím, že je důležitý se podívat úplně do dětství a zeptat se vás, čím jste chtěli být jako malí. A je tady třeba někdo, kdo chtěl být letcem nebo policajtem nebo třeba doktorem? Nebo čím byste? Prosím? Popelářem. Ještě někdo měl nějaký svůj jakoby sen? Kosmonautem. Super. A já jsem to nevěděl. Byl jsem takový malý, upovídaný, tlustý dítě. Mým největším limitem byl panelový byt a lacláči po mojí sestřence. A vlastně říkal jsem si, že nevím co. A moje máma tehdy pracovala v kině v Pardubicích na Dukle, jestli znáte. A tam byly takový filmový premiéry, vždycky tam přišli tam herci, přišel tam režisér. A tam jsem jednou potkal kluka, bylo mu 12 roku a on mě říkal, člověče, já už jsem natočil jeden film a chtěl bych být režisér. No a mě to jako úplně nadchlo. Ten kluk tam vlastně stál, nechtěl být kosmonautem, nechtěl být policajtem, on přesně věděl, že ve 12 letech chce být režisérem. No a od té doby já jsem si řekl, že teda taky budu režisérem. Podřídil jsem to úplně všechno, vykašlal jsem se na všechny ostatní kroužky, začal jsem chodit na dramaťák, začal jsem sledovat filmy od Bergmana, i když jsem jim jako vůbec nerozuměl. Začal jsem nosit takovouhle čapku, aby jako všichni věděli, že jako jsem režisér. A byla to pecka. A můj první film má na YouTube zhlédnutí 79, možná že třeba po dnešní přednášce a se dostaneme na tu 80 po 10 letech. A přesvědčil jsem tehdy svého kamaráda, aby vzal kameru, svého bráchu, aby hrál hlavní roli a sousedil kaskadéra. A bylo to super. A druhý film, tam už jsme limity posunuli trošku dál. Tam jsme vyřadili na den kojenecký ústav v Chrudimi v nemocnici, který nám tam město dalo. Zahrály se tam všechny děti z dramatického kroužku s Chrudimi a jejich rodiče hráli hlavní role. A bylo to vlastně jakoby hrozně zajímavý a ty limity jsme posouvali. Skončilo to tak, že do kina přišlo 250 lidí a tehdy už jsem si jako říkal, tak to je jasný, začali o tom psát všechny noviny v Chrudimi a vyhráli jsme všechny druhý místa na krajských soutěžích. Tak to už jsem se viděl s tím Oscarem a jasná cesta byla hnedka na FAMU, tak jsem se tam přihlásil a nedostal jsem se. A tam to vlastně jakoby skončilo. A já jsem se tehdy probudil, někdy byl srpen, a s přihláškou na teoretický studia filmu v Brně a začal jsem si jako říkat, jestli chci strávit další 3 roky svého života studováním nějaký vědy, a nebo co teda vlastně budu dělat. A začal jsem analyzovat, proč se tohle vlastně všechno stalo. A tehdy mi došlo, že vlastně musíte vnímat, že máte 2 druhy limitů. Ty jedny, co si vytyčíte, abyste je zdolali, ale musíte vnímat i ty, který si musíte vytyčit, abyste zastavili včas sami sebe. A mně tedy došlo, že pravděpodobně nikdy nebudu tvůrce, na kterých budou chodit tisíce lidí do kina, ale možná, že budu ten člověk, který přesvědčí 30 lidí a dětí, aby zadarmo rok pracovali na filmu a pak na ně dostane teprve nějaký další lidi. Takže já jsem se tehdy zamyslel, co chci vlastně dělat a nastavil jsem si limit, že chci rozvíjet to, že jsme dostali někoho někam do kina. A cesta vedla
do Zlína na marketingovou fakultu, fakultu multimediálních komunikací, kde jsem se dostal na pátý pokus na odvolání s podřenýma ušima, protože přijímačky byly přes CIO a tam nezjistíte na CIO, jestli dokážete někoho zaujmout a někoho dostat do kina. Ale dostal jsem se a začal jsem tam vlastně tady tohle se rozvíjet. Zlín, to byla jízda sama o sobě, tam se vůbec nepochybovalo o tom, že někdo z té fakulty dostane 250 lidí někam jinam. To měřítko bylo úplně někde jinde. A jediný, čím jsme se tam lišili, bylo, jak velký zájem máme o tom někam někoho dostat a kolik těch lidí tam chceme mít. A já jsem si tehdy řekl, že pro mě limit vždycky 10x víc, než jsme dostali do toho kina na ten můj první film. A s tím jsem začal dělat úplně všechno. A za nějakých 10 měsíců jsem se našel v týmu 4 kluků, který měli sen, že vyhrajou cenu na filmovém festivalu ve Zlíně s kampaní pro Českou spořitelnu. A na tom bylo strašně super, že my jsme nemuseli si říkat, jestli se budeme scházet odpoledne, nebudeme něco dělat. Ty kluci měli všichni stejnou vizi a nám se perfektně jakoby s tím limitem vlastně pracovalo. My jsme to tehdy vyhráli a bylo to pro nás brutálně nakopávající věc. A to, proč to bylo dobrý, je, že tady jsou vlastně jakoby zakládající členové Digital Brainu. Byl to Honza, který to vymyslel, Martin, který zanalyzoval a viděl ty detaily. To přesně to, co mě na tom CIU třeba nikdy nešlo, že jsem nedokázal rychle udělat nějakou jako analytickou činnost. A já jsem to prodal. A tehdy jsem si začal uvědomovat, že když pracujete s limitama, tak musíte do týmu hledat lidi, kteří ty vaše limity doplňují a vlastně tvoří nějaký jakoby určitý celek. A pak přišlo Aukro, to byly samý Kubové Haverlantové, začal jsem tam pracovat jako marketingový specialista a tam se ty moje limity posunuly. Ne o stovky nebo o tisíce, ale o miliardy. A začal jsem se vlastně inspirovat limity ostatních lidí, kteří se dívali na to, co můžete dokázat úplně jinou metrikou. Zároveň jsem si začal uvědomovat limity velkého korporátního týmu, který vás omezuje dost často k tomu, abyste něco dokázali. A tak jsme si s klukama řekli, že si nastavíme nějaký svůj limit, tu metu, kam se vlastně chceme dostat. A sedli jsme si na to a řekli jsme si, že jednou provždy bude náš limit postavit tým odvážných lidí, který bude z Česka posouvat svět za hranice možného. A s tímhle jsme vlastně začali pracovat. A to, co si myslím, že je správný, když se nad limitama zamýšlíte, je formulovat si tu finální risku, to, kam vlastně jakoby míříte, pak se inspirovat limity ostatních, tak, aby to bylo dostatečně ambiciozní a vyšli jste vždycky z komfortní zóny, a pak hledat lidi, kteří tu ambici mají podobnou a vlastně s nima sdílíte to, kam chcete dojít, ale dokážou vás doplnit ve všech těch částech, kde vy přirozeně selháváte, protože každý má talent na něco jiného. No a pak začít stavět cíl po cíli, protože když si dáte tu risku strašně moc daleko, tak je frustrující. Ten limit se, když je hodně ambiciozní, nedá zvládnout za den. Ale dá se rozkouskovat a jít pomalu. No my jsme si to řekli a založili jsme agenturu, což pro spoustu lidí je vlastně jako úplná blbost a všichni vám řeknou, že to není škálovatelný biznis a nedává to smysl. Ale nám to smysl dávalo, protože agentura nikdy nebyl náš jakoby finální cíl. To bylo něco, v čem jsme byli dobří, měli jsme tam nějaký základní network a dokázali jsme podle toho ten biznis rozjet. Marketingová agentura je na začátek dobrá taky v tom, že spolupracujete se spoustou různýma chytrýma lidma, protože každý marketing potřebuje a když se dostanete k tomu biznisu, tak jdete hodně do hloubky, abyste ho pochopili. Takže se zároveň učíte e-shop, učíte se to, jak funguje nemocnice nebo to, jak funguje mezinárodní obchod. A většinou spolupracujete se CEO nebo s marketingovým ředitelem, takže vás ty lidi hodně rychle posouvají. My jsme začali v coworkingovém centru ve Zlíně. Doteď, když se na to zpětně podívám, to byla naše největší kancelář, protože ve Zlíně skoro nikdo coworking nepoužívá. A my jsme platili 800 za měsíc, takže doporučuji, pokud chcete snížit náklady, tak se přestěhovat do Zlína, je to strašně super. A začali jsme vlastně dělat digitální marketing. Stanovili jsme si základní ty 4 malé cíle. A řekli jsme si, že aby jsme dosáhli toho velkého, tak potřebujeme nejdřív zkušenosti, pak kredibilitu, nakonec odvážný tým zkušených lidí, protože prostě nám bylo 23, a pak potřebujeme kapitál, aby jsme to rozjeli. A šli jsme kousek po kousku a tohle vlastně jakoby reflektuje každý rok toho podnikání. Ty zkušenosti, to bylo easy špízy. Když jste 3 a berete všechny zakázky, tak velmi rychle zjistíte, že máte limity a že to jakoby nemůžete dát. My jsme začali s digitálním marketingem.
A brzo jsme zjistili, že jednou digitální kampaní nemůžete žádného klienta spasit, protože buď třeba nemá dobrý produkt, nebo jeho značka nefunguje. A tak jsme začali to naše portfolio posouvat dál. Začali jsme se jich ptát, v čem jsou konkurenceschopní a jak ten produkt můžou postavit. A nakonec jsme skončili u brand buildingu, protože to z komplexním hledisku dávalo prostě smysl. Takže zkušenosti, to bylo to nejjednodušší. Kredibilita, tam už to taková sranda není. Protože když rozšiřujete svoje portfolio, ať už děláte jakýkoliv biznis, tak musíte zůstat uvěřitelný a musíte umět konkurovat i těm malým specialistům. A to je hrozně těžký. Protože když pak za váma třeba přijde klient, který chce super web, ale vlastně nefunguje mu nic ostatního, tak vy s ním vlastně už nechcete pracovat. A to vás nutí k tomu být perfektní ve všech těch částech vašeho biznisu. No a odvážný tým zkušených lidí, to je úplně to nejdůležitější, protože třeba zrovna agenturní biznis to stojí jenom na lidech. A tohle se postupně vlastně začne přicházet a je k tomu potřeba i kapitál. Já si osobně myslím, že lidi jdou přirozeně za lídrem a za tou vizí, takže když jim od začátku říkáte ten svůj limit, tak vlastně strhnete ty lidi, kteří chtějí dosáhnout něčeho podobného, ale ten kapitál k tomu bude vždycky potřeba. Nás je dneska 15 a kdybyste se těch lidí zeptali, kam směřujeme, tak všichni ten svůj limit budou mít nastavený stejně a bude to pro ně důležitější než peníze nebo cokoliv jiného. No a kapitál, ten si myslím, že pak vlastně jako přijde s tím vším dohromady, když se budete posouvat. Když budete referenci po referenci posouvat svoje limity k tomu, kam směřujete. No a co pak vlastně, když splníte jakoby ty čtyři vaše odrážky nebo cokoliv to bude, když si ten cíl rozkouskujete. Já si myslím, že my s Brainem jsme si to můžeme jakoby čeknout, aspoň v nějakým jakoby středním měřítku podnikání ve všech těch odrážkách. Paradoxně, dneska naším největším limitem je naše jméno Digital. A nemůžu říct, co bude zítra, nebo kde budeme třeba za 10 let, ale myslím si, že dokážu dobře reflektovat minulost. A zpětně vím, že to, že jsme si na začátku dali nějakou jasnou vizi a nějaký jasný limit, nám strašně moc pomohlo v těch těžkých chvílích podnikání, které vždycky prostě nastanou, protože jsme věděli, kam jdem a proč to vlastně děláme, což vám dá vnitřní kotvu. Druhá věc, co byla důležitá, že jsme si na rovinu přiznali, kde jsou ty naše chyby, osobně každýho z nás, a začali hledat lidi, kteří je doplňují a kteří navzájem kooperují. No a i když Brain pravděpodobně nezůstane dlouhodobě digital a myslím si, že brzo už nebudeme ani agentura, tak já si myslím, že to je vlastně úplně jedno, protože to, že směřujeme k naší vizi, mi dává jakoby velkou rovnováhu a dělá mi to prostě radost. Děkuji vám za pozornost a to byla relativně rychlá přednáška.